Your hands on my body and told me, tell me you're ready for a big one, for the big jump. I'll be your last love, everlasting, you and me. That was what you told me. I'm giving you up, I'm forgiving it all. You set me free. Nástroje. Já jsem teďka vzala nástroj skleničku. Je to opravdu náročný teďka pro mě na to hrát. Učila se na to dlouho, Kája. Cvičení je za mnou. Tak snad to zvládnu a nepokazím to. Jo, jinak tohle je písnička a já jsem si všimla, že stejnojmenný čaj tady máte v nabídce, takže tohle je Lady Grey. Takže těm, co tady pijou Lady Grey, jakože to vypadá, že nikdo, ale to nevadí. Jak to už ten čaj vypadá? Nevím, ale představovala jsem si ho. Sweet.
Z Norska, Švédska nebo Finska. A takže tam je to vlastně není úplně známá z ten nějakových původ. Každopádně my si teď zahráme naši vlastní písničku autorskou, která je pro všechny Jarmily a pro všechny lidi, co žijou a připadají si jako Jarmila občas. Můžeš, Terko. Díky, Kájo. Vlasy si neumyla, sukni co nevyprala. Oblékla si Jarmila, neřeší svoje vlasy. K snídani koupí si koblihu, i když bude tlustší asi. Není to důvod, proč má čeru koblihu. Jarmila připadá si krásná, přestože nemá namalovaný obočí. Koho to zaskočí, co myslíte lidi, Jarmila se nestydí. A ještě zapíská se. La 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 la
housle. Vám budeme takhle popisovat činnosti, co tady teďka probíhá. A teďka přijde na řadu písnička o lásce. Tato píseň taky z naší vlastní dílny, ale je v angličtině. A my pro ní ještě úplně nemáme název, ale říkáme ji Amerikaniš, když je v té angličtině. Americký angličtině, nevíme úplně, jaký je v tom rozdíl a nevím. Já bych možná trochu věděla, jako to dělá, tak já si nemůžu dát stopňovat. A... in there, in the shadows of nightmare, never feel like you won't share all the love when I'm still there, but ever feel like you're drawing back in life's delay. Never feel like stuck in place, where everyone can find trace. When you're broken in always, but ever feel like a pouring rain, feel like a kind like drops of rain, which heal the pain. Russian heart, break it apart. Never see your empty eyes, empty the heart of lies. Night in the lost it fights, alone in the darkest night, forgotten in the oldest times. I'd ever feel. I just want to ever feel and never hear and never see and never dream and never cry, ever enjoy and never be. Zůstaneme u té stejné tématiky, u té lásky, bude to teďka hodně smutná láska. Připravte si kapesníčky, my u toho někdy taky brečíme, takže když je to třeba falešně nebo hra přestaneme, tak nás schvátí emoce. Přesně tak. Až tak moc dobrý jsme autorky a absolutně sebekritický samozřejmě. Co se sluší, tak se ptám, kam? Kam mě to odvádí, to tmou?
se slíká. Jakmile se zasneš, že nejste quantity. When you know I can't love you, love, love, love.
Nyní následuje píseň opět v jazyce anglickém a tentokrát opět z naší tvorby, a to bylo ještě s naší předchozí kapelou, kde jsme nebyli jenom dvě dívky, ale tři dívky. Každopádně jedna zůstala na Slovensku, ale teď se vrátila, tak možná zase budeme tři. Nevím, každopádně tahle píseň se jmenuje Don't Worry, Be Plushy. A je o přátelství. A má to až pod bradou. Tak. A je to pro všechny Marie. A to je vlastně asi celý jmenování. A myslím si, že určitě poznáte, od koho to je tahle píseň. A já se ještě napiju vody. Já bych teďka měla něco říkat. A už je to dobrý. Marie má srdce, co ti bydlí,
zrcadlo má zvracet, tra-ra-ta-ta, Marie má zvracet, každý to vidí, Marie má zvracet, tak to skáži byl. Tra-ra-ta-ta, Marie holubice, Marie lehertovice, Marie blízkavice, krasavice, ej, rozsavice, pardubice. Marie má se vracet, ta co tu bydlí, Marie má se vracet, ta prostá židle. Marie bílý vracek, Marie má se vracet, ta si tu dává vracet, tak aby stál. Dobře. Dobře, protože si dáme sérii takových folkových písní, lidových, ne tuzemských, ani amerických. Možná amerických přistěhovatelských. Tak já zpívat tady česky. Začínáš? Já tebe vidím, já si upravím kabel. Kabel? Thank you.
si to aspoň na to zahrajem. Jakože. Tak, Terko, budeš teda držet teďka housle? Já si myslím, Kájo, že budeš teďko ještě držet housle. Protože nyní si zahrajeme českou lidovou, která není lidová přesně, složili, ale zní jako kdyby mohla být lidová, takže tomu tak říkáme. Předala slovo. Já se toho tedy zhostím a představím vám následující píseň další, která se jmenuje Šohajská. Mám takový pocit, že bude předposlední. Já si nemyslím. Já jsem si vzpomněla třeba ještě Hadi, Terko, jestli ty něco říkáš. Jasně. Tak ty si můžeme dát teďko. Tak si dáme teďko. Tak jo, taková písnička. Ona vlastně jakoby není o těch zvířatech, o těch hadech. Ale my, je to takový pracovní název, protože my máme problém vymýšlet názvy pro písničky, tak kdyby vás třeba někdy něco napadlo, tak nám to klidně můžete říct a my to tak možná pojmenujeme. My jsme vlastně i na jednom koncertě vyhlásili soutěž o název téhle písně a ten, kdo ji vyhraje, tak může jako odměnu dostat náš úžasný merch. Placku. Placku, která normálně je za 20 a 10 korun navíc.
Akorát by se to jinak moc nerýmovalo, placka za 30 korun, takže to je placka za 20 plus 10 kaček. Každopádně, když přijdete s nějakým úplně super názvem a napište nám ho do zpráv, tak my vyhodnotíme, jestli je nejlepší. A pak si můžete k nám domů přijet pro tu placku. My vás pozveme na čaj nebo něco takového ještě k tomu. Třeba nějaký VIP rozhovor nebo tak. Nějaký bulvárek. My bychom se ještě měli trošku naladit. Jo, no, takže to ukulele je takový zlobivý. Tak se teď můžete bavit chvilku. Dobré. Jenom chvilička. Také hrozně žíznivá dneska. S kterým nastavím svůj speciální mikrofon. Se speciálním stojanem. To je moc pěkný stánka. Děkuju. To jsme dneska zimprovizovali. Také si tady ještě připravíme právě. Se snažíme samozřejmě hrát na co nejvíc nástroje možná. Ale zjistili jsme, že ty dechy to už se jako nenaučíme, že jsme na to moc starý, že bychom museli začít tou flétnou a tady a tady. A taky kouříme, takže bychom to asi tak nezvládli. No a právě tak jsme tady objevili jako kazů, že teda to máme místo dechů, takže a můžete ho sehnat v každé druhé hračkárně. Yeah. Tak jdeme. Tak jo. Jako koně utíká. Teda.
když jsme ještě studovali v Olomouci, jsme se s Tarkou potkali na studiích v Olomouci a tam to prostředí bylo tak inspirativní, že jsme složili písničku šohajskou na té Hané pro všechny šohaje. Pro všechny neposlušné šohaje, Kájo. Pravda. To nejsou moc pěkný šohaje, o kterých zpíváme. To je taková mravokárna. A je to taky trošku taky... Taky trošku country. Kdyby někdo měl rád třeba. Složili jako první úplně, když jsme začínali s naší tvorbou. Takže jmenuje se to, co chceš. Je to další poselství do života. A jinak se teda jmenujeme Mladé perspektivní ryby, pokud byste za tu dobu tady na to zapomněli, nebo se to chtěli připomenout, protože my nechceme, abyste na nás zapomněli. Můžete sledovat naše facebookové stránky, můžete sledovat i náš Instagram, můžete nám klidně psát, je pravda, že neodepisujeme hned, ale odepíšeme jednoho dne určitě. Takže si s vámi rádi pokecáme a tak. Jo, a ještě se dělá takový to nalevo ode mě, na všechny nástroje, na housle, zvonkohru, vejce, skleničku, kytaru, ukulele a další věci určitě taky. Karolina Nebeská! Díky. Na pravé straně kytara, harmonika, dechové nástroje, hlavní zpěv, Terka Čechová! Tak my vám moc děkujeme, že jste přišli, moc rádi jsme tady hráli, snad se tady ještě uvidíme a tohle to je píseň Co chceš. Co chceš?
přeci nemluví o věci, jak dlouho chceš si hrát. Můžeš to vzát, na co si lhát, těch, co máš rád. Ještě pověď čajovně, dejte si